fotbal to je hra a ten míč kulatý. Věc je závodná, tak si každý z nás na něj pozor dej. Po zemi ho pěkně podávej. Šťavka až na nás zavolá, kouzelnou sílu má. Dnes tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Kamarádi, za malej okamžik přijde kouzelník, schválně, jestli uhodnete jeho jméno, David Kopecký, výborně. Za malý okamžik přijde kouzelník. Spoustu lízátek, ale každý si vezme nějaký lízátko, princeza nemá, ale tady máme další lízátka. A pozor, poslední lízátka, letej teď! Ale podívej se, 3, 2, 1, jako svět i míč je kulatý, má lásko,
nastoupí nejúspěšnější odkovanec dosavadní historie čáslavského fotbalu. Vicemistr světa v kategorii do 20 let roku 2007, dvojnásobný ligový šampion s pražskou Slavií a účastník Ligy mistrů Petr Janda. Mě přitahuje denně čím dál víc, po 120. ti musím plavou láskou. Fotbal rád, a ty to víš. Na to nic, bohužel, nesměníš. Že budou mít víc metry a ten klub bude dál fungovat. Díky moc, Tomáš Haniak. Ne, netrap se tím, že pořád myslím na svůj. To, že nejsme spolu vůbec nevoní mi, jednou octnu se však možná v týmu hvězd. Tak čas odloučení měl bych s ostatními snést. Nejsem lehko vážný, co se nás klíče, tak nedokážu klamat ani lát. Prostě mám fotbal rád a ty to víš. K tomu gólu, ten byl nádherně chtěný, takhle, jo? Takhle nevyšel, co ho znám. Ale byl to vlastně jediný čáslavský gól, který jsem tady kdy dal za ty 4 roky. Tak... Fakt jo, to ne, snad. No, tak jako muzik tady nebylo. Ne. Pane Vančura,
budeš pro mě mít ty šance, nebo to budeš jako tam tady jako dělat takové drahoty jako při mistrákách? No, tak je to furt stejný, no, tak no. Jako jak Ačko, tak tady garda, furt to stejný. Jak se hrálo? Tak bylo to věcný, ale díky našemu důslednímu piercingu jsme to nakonec tu plichtu vyvali. No. Ale ta penalta ta byla krásná. Tak já myslím, že to byl slušný herecký výkon. takže pohoda. Děkuji moc. Díky moc. Dnešní fotbal byl fantastický. Nevěřil jsem, že bychom mohli srovnat. Srovnali jsme a hnedka tady to teploučko je o mnoho lepší. A teď vrát do sprchy. Tak děkuju moc, ať se daří, díky. Taky. A vy, jak jsi slušil zápas? Pod kontrolou rodičů? Náročný, ale dobrý. Splnilo to, co mělo a u výsledky nešlo. Děkuju, ať se daří. Jak se hrálo? No, měl jsem bůra v ponožce na ten kolotoč, co jsme tady zažili. Kluci to umějí a my jsme
někteří máme v nohách ještě včerejší zápas v Pelzimově, takže... A tam jste hráli jak? 6-6. 6-6, no tak, ale tak je vidět, že to... Ale už se to splnilo, myslím, že jste to zkoušili. Krásný to je. Děkujeme moc, díky. Vítám u kamery pana Novotního, protože jsem se dozvěděl, že aspoň tady z zúčastněných nejstarší pamětí čáslavského fotbalu. Jak se vám líbil zápas? No, líbilo se mi to. Bylo to jako přátelský a v duchu velkého kamarádství všech. V kterých rokách jste tady hrával? Já jsem hrál jako od dorostu, vedl mě pan Klíčka a potom, když jsem přišel z vojny, tak jsem hrál v roku 63 do roku 65 za Ačko a pak jsem hrál 20 let za Bčko. Jo, tak to je krásný. Tak chodíte ještě na fotbali se dívat? No moc teď ne, to se musím přiznat. Já jsem hrál potom aktivně volejbal ještě do roku 18 jsem hrál volejbal. Jasný. Děkuju moc a přijďte se jdi podívat a děkujeme moc na účast. Díky. Děkuji za rozhovor a děkuji moc. Všem hodně zdraví. Děkuji. Už jsi taky dlouholetý člen fotbalového klubu, jak se ti dneska líbí oslavit? Ty brďo, dneska se mi oslavy líbí teda moc, nečekal jsem, že bude tolik lidí, funguje to úplně jak má, žádný problém, myslím, že jsme to zvládli úplně. Od kterého roku už seš v jakékoliv roli zapojený v klubu? Já jsem se poprvé objevil v tričku Kosmosu Čáslav v roce 1986, minulý tisíciletí. Tak to už je slušný pamětník, seš. No, to už seš slušný pamětník. No. Tak jo, děkuju moc a díky, oslav si to pořádně, díky. Máme za sebou asi nejhlavnější bod programu, zápas pro Jakubka. Jak bys hodnotil zatím dosavadní průběh oslav? Já se sem zeptal, že to utkání, který jsem skoro neviděl. Myslím si, že asi to máme nahoře nějak jako dobře, protože to celou dobu vypadalo, že nám nebude třeba počasí a ve finále se to na celý den vyčasilo, takže zaplať vám Bůh a myslím si, že ten průběh je zatím hladkej, lidi jsou snad spokojení. Utkání, ty části, které jsem viděl, si myslím, že bylo na standardní na to, že hrála stará garda. Skoro všechny góly mám, tak se pak podíváš. Góly krásný, viděl jsem jednu branku Pěti Kunáška, viděl jsem břevno Míry Patáka, viděl jsem x zákroku Pepe Záklasníka v brance, dvakrát zubama, nebo tak nějak jsem to tam nějak podhád, takže super a jsem rád, že přišla spousta lidí a vůbec nejsem rád, že se nám podařilo v průběhu toho roku za přispění ať hráčů a týmů různých okresních svazů, turnajů, spřátelných klubů a dalších lidí, prostě nebyla to jenom naše práce, ale byla to práce prostě de facto celého okresu vybrat nádhernou částku a to je 40 000 korun. Doufejme, že to Kubajzovi něčemu pomůže a proto jsme to vlastně dělali. Děkuju a bej slavit. Děkuju moc. We'll be right back.